Další nádherný den v Montáně v Hope County. Doufám, že nám to vydrží a že tady nebudu mít zase další noční epizodku. Co to kurva? Co se děje? Ano jo, jasně, samozřejmě, co jiného by to do prdele mohlo být. Každopádně, dámy a pánové, vítejte zpátky u 8. epizody naší Let's Play série na hru Far Cry 5. Opravdu díky moc. Opět za... A kurva. A do píče. Momentíček. Ne, nedělej to. Vydropujou ty bomby. Aha, teďko ještě neschodil. Já radši půjdu rychle na ten challenge, než mě tady rozfláká. Ale ještě předtím, máme 8 perk pointů, takže bychom si měli něco pořídit. Buď bych si chtěl vzít... Kde jsem to měl? Buď bych si chtěl vzít řetězovou likvidaci samozřejmě, ale tu tady ani tolik nevyužívám, když mám ten tlumič a můžete tady likvidovat i ty těžkovoděnce hnedka ze začátku, tak to je celkem v pohodě. Duch, budete dělat menší hluk, také bude sníženo poškození při pádu z výšky. No jo, nechvalně proslují poškození při pádu z výšky. Cestovní baťoch je docela cool, protože můžeme mít potom až 5 lékárniček a vůbec celkově víc předmětů, takže potom můžu to prodat naraz za větší množství. Nebo jsem ještě chtěl, kde ono to kurva bylo? Tady někde byl perk, který mi... Autovoprava? Ne, to není. Tady byl někde perk, že potřebujete míň vlastně surovin při výrobě těch výbušnin. Tohle je házení zpátky, tohle je ono, Mr. Pyrotechnik. Množství přísad potřebné na výrobu dálkově aktivovaných výbušnin a výbušnin citlivých na pohyb je sníženo o 50%. Čili ty moje C4, co tak strašně rád hážu, když jede kolem auto, nebo na ty sila, to je prostě ta nedocenitelná zbraň, tak tady leci je vlastně budu moct vyrobit za polovinu míň, čili to je bomba. Ještě si dáme tohle, co můžu potápět delší dobu a můžu se jí... Jo, ono to je, že dokonce i plavu rychlejš, no tak to je bomba. Čili teď, když si budu chtít vyrobit tu výbušninu, tak mi to stojí jenom jedno od všeho a můžu toho mít, myslím, 7, takže v ideálním případě budu mít 34 u sebe a ještě budu moct vyrobit dalších 7 jen tak na koleni, což je jebička, to potom jsem chodící rozhazovač výbušných balíčků. OK, každopádně čas na intro! Jíha, chlapci! Amerika! Tak, legenda klače Nixna se zrodila v Oni. Projďte kontrolní body, než vás společně s vozidlem pohltí plameny. Kurva! Tady jsou vlastně po světě tyhle ty challenge pana Nixna. Některý jsou v autě, některý jsou na čtyřkolce, některý jsou dokonce i s wingsuitem. Většinou jsou pěkně brutální a většinou u nich budete hořet. Ale nepočítal jsem úplně s tím, že... Vy zasraný píčusové. Kurva, já tady teď zrovna dělám challenge run a ty mamrdi se rozhodnou, že teď přijedou, aby mě střelili do palice. Jako vážně. Vážně, chlapci. Dobrý, teď už máme klid. Jsem rád, že jste si to vyřídili, že jste to dostali ze systému, že jste mě zastřelili. Tak, a jdeme na to. Na první pokus, baby. Na první pokus. Do toho tady vždycky hraje takovej jeden luxusní song. Tak, pojď. Já umím řídit. O bože můj. Podívej se na ně, jsou jako kometa. No to teda, ty vole, já jsem kometa. Akorát, že teda já nemám zrovna moc dobře určený směr a už vůbec ne kontrolu nad tím. Jej. Dobrý. Ty ale je správná hudbička tohle, to je lahoda pro ouška hnedka. Jo. Nejvíc se mi líbí ty wingsuitový challenge, protože... Je to wingsuit, když tam pak letíte skrz ty průrvy, jak kdybyste hráli Steep ve First Personu, tak to potom je docela brutální, hlavně ty nárazy, když to pojebete. Tak, neuvěřitelný přistání, no bylo neuvěřitelně špatný. Jo, v autě je jako v peci. Tak, pojď. Dobrý. Jsme mohli být na konci pomalu, ale jistě, přijedeme další otočku. Wow. Dobrý, to ještě docela vyšlo. Tak, kolik máme? 10 sekund? To by mělo vyjít. Ježiši! A finále! A nádherný schlazení při finiši. Moc pěkný. Dobrý, krásný challenge, krásný. Teďko nevím, co vlastně vy dostáváte za splnění těch challengeí. Co jsem dostal hezkýho?
Ano, jistě, křest ohněm splněný a dostal jsem 750 a strýček sam. Jo, dostáváte za to skiny na jako docela dost luxusní skiny. Většinou v barvě americký vlajky, prakticky výhradně v barvě americký vlajky, na ať už na auto, nebo na člun, nebo na všechno. Tak, já jsem chtěl mrknout na jednu tu preperskou skrýš aspoň. A tadyhle to vypadá, že tam je nějaký opuštěný barák, nebo vypadá to jako docela velká stavba, ale se tam zrovna mrknem. Každopádně, co my tady máme? Počkej, já mám mít ten skin tady někde na to auto, ne? Co jsme zrovna dostali? Jo, lejlec je. Strýček sám. Clutch Nixon si v tomhle 1967 Kimberlite Z-ku, ZT-čku střihnul pár pořádných smyků. No, a kde jme v jeho šlépějích, že jo? Kurva, to je kára. Oh yeah. A tohle to si budu moct teďko zavolat kdykoliv, jenom budu chtít. Výborný pocit, skutku výborný. Tak. Sorry. Sorry. Takhle to nemělo dopadnout. Já myslím, že to trošku v obědu, víš? A do prdele. Musím ho popravit, protože po mně jde. Občas hod prostě se s místníma úplně nedohodneme. Většinou to je způsobený tím, že do nich omylem střelím nebo je přejedu, ale naštěstí za to tady nejsou žádný postihy, takže dobrý. Nebudou mě, nevidí mě jakožto zrádce. Jsem stále hrdina odboje. Resistance pointy jsou furt v klidu. Lovecký revír Wapiti. Hezky. No ale zrovna silo to vypadá, nebo něco, co budu moc odbouchnout, to mám vždycky rád. Wow, wow, wow. Kam pak jsem to dojel? No a pašerácká skrýš, tak se ukaž. Aha. Klub, hej kluci, nepotřebujete píchnout? To bych mohl dohodit 34 metrů. Nebo taky ne. Dohodím to tak 15 max, protože jsem slabý kokot. Rychlý a efektivní. Tak. Díky, díky. T1911, ta je skvělá, ale teďko momentálně mám ten revolver, který jsem si ještě vůbec neupgradenul a zkusím odemknout pak tu 44 Magnum. To je teprve zbraň pro pořádný chlapy. Tak jo, tohle to chci. Upínáky, ať to pak máme. Takže. Preperský vzkaz. Nemohu nikde najít Doda. Určitě nebude mít nic proti tomu, když si uložíme pár věcí v zadní kanceláři. Elektřina není úplně v pořádku, tak dávej bacha, kam šlapeš, až jí zapneš. Jo, jasný. Takže tady to bude... Aha, jasný, sem se nemůžu dostat. Počkat, nešlo by tady... Kurva. Podíváme, jestli tady se nedostanu někde tamhle hák, takže to by asi mohlo být správný přístupový bod pro mě. Ne, tak prej jaký nic. Že by tady... Well, well, well. Myslím, že jsme na něco narazili, bratře. Jo, s tou elektřinou... To trošku, jako už to začí, už vidím, o čem mluví. Zamčeno, vyžaduje elektřinu. Dobře. Tak ji půjdeme nahodit. Ale pak to bude teda, pak to bude dost možná bolet kvůli tomu. A kde já nahodím elektřinu, kurva? Musí být někde tady dole, v té zasrané vodě to určitě. Já už to vidím, tady je spínač. Tak. No, a teďko, vole, teď se zaříď, magore. Dobrý, tady to vezmeme přes bedny. Lékárnička k dobru. Wow, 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 dobrý, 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 dobrý. Tamhle budeme moc přeskočit. To, co se mi líbí, prostě takovýhle ty preperský skrýše jsou docela cool. Ono, já když nad tím teďko přemýšlím, oni jsou jakoby taková variace, že když v tomhle díle Far Cry nejsou TO PIČI! Pohodě. Jakoby když v tomhle díle Far Cry vlastně nejsou... Prachy! To teda chci říct, ty tady samozřejmě jsou. Co tady má? Je plameno, ne? A není úplně pro mě, ale dobře. Dynamit tu taky nechybí. Tohle dobou jsem na Kubě. Ty vole, tady se někdo má. Hezký noc, tam užívá zaslouženou dovolenou, jak Vin Diesel v kolikátým díle Rychlá zbysile? Osmej? On jich je tolik, že se to těžko pamatuje. Méně byrokracie a žádná zatracená sídovic rodina. Zřídím si svoje mega smetiště tam, kde to lidi ocení. No, Kuba je jedno velký smetiště, takže nepochybně. Vezměte si, co jen chcete, už jsem dostal peníze od pojišťovny. Seru na tuhle zemi. Ha! To říkám stylovej odchod. Kéž by takhle odešli
ty voliči Drahoše, co byli tak kurevský, úplně jestli vyhraješ mám, tak se stěhuju do Londýna hned. Většinou neodešli, jenom brečeli na Facebooku, protože potřebuju pozornost. Tak. Hele, dáme zrovna někdo potřebuje helpnout, tak se podíváme. Máme zase 5 perk pointů, ale to tady, za to si tady toho moc nekoupíte, ale jo, to je, že se po zranění rychleji zvrátí. Opravářský nástroj by se mohl hodit na některý auto, když to bude auto, který si opravdu chci nechat, tak bych ho mohl opravit, jenže ten problém je většinou takovej, že já to auto buď zničím kompletně, anebo vůbec. Jo, jasný, to je furt ten kostel, ta ostřelovačka, tak já si pro tu Grace fakt budu muset dojet, protože mi jinak nedají pokoj. Jak daleko jsme od toho? Aha. A tak mohli bychom se projet. Tady je ten Larry v tom... Ten Larry Magor. Okej, dobře, tak jo. Mohli bychom tady si dojet do toho kostela, ono to nebude zase tak daleko, kolik to je. 1300 metrů, ono se to zdá jako možná moc, ale tady jedete rychle. Ježišimaria. Když budu ignorovat tadyhle ty incidenty, co se budou dít na silnici, tak bychom tam mohli být celkem rychle. Každopádně, abych dokončil myšlenku, co jsem chtěl říct, je, že vlastně jak tady je ta Far Cry 5 nemá to, jak lezete furt na ty rádiové věže a tím pádem vlastně se vám neodhalí tady to okolí, musíte si ho odhalit sami tím, že ho projíždíte, podíváte se na mapě, kde jsou nějaký pěkný body, mluvíte s lidma nebo seberete kus mapky a oni se vám odhalí nějaký místa, kde by něco mohlo být. Přijde mi to jakoby takový mnohem víc přirozenější a máte volnější ruku, ale zároveň to jakoby pěkně jde od ruky. Že jakoby jsem spokojený s tím, že ty rádiové věže hodili do piče a dali tenhle ten systém, protože dle mýho názoru funguje dost dobře a hraje se to strašně příjemně potom. Ale aby tady bylo nějaký lezení a trošičku jako řešení, jak se dostanu nahoru, tak tady místo toho jsou tyhle preperský skrýše, kde vždycky na konci vás čeká nějaká ta odměna, většinou talenty a prachy. Ale vždycky ty preperský skrýše jsou udělané právě tak, že třeba tady zapnete elektřinu a musíte najít cestu zpátky, takže si tam hubskáte, troška toho parkouru tam je. Není to samozřejmě Dying Light úroveň, ale... Kurva, ho netrefím. OK, dobře, hodíme rychlej smyk a sestřelím ho. Dostal to? Ne, jenom vylez. Když tady jsou další píčusové. Ne, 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 kurva! Mě tak jebou do prdele, já si musím zavolat to, já si musím zavolat... Mícu. Protože aby mě vždycky Míca zdvíhnula. Ty auta tady nevydržej moc, tyjo, a to ani já nemám ještě ten perk, když do nich střílim, tak jim to bere ještě víc. Kde to sem, do piče? A 800 metrů odsud, nejc, tak svý. Po mi zůstalo to auto, takže ten potom vždycky ten návrat do hry je hodně rychlej. A je. Aha, já si říkám, proč mi to hlásí. Protože to už je zase... skurvený... Já to piči. Dobrý. Jakž tak, uhaž se. Lékárnička. Tak, ten je v piči. Teď co s tím letadlem? No, asi na něj mrdám, co jinýho. No, jako možná, ale ne, já ho budu muset asi sestřelit. Do piči. Tohle to kdyby vyšlo, jak by to bylo tak luxusní. Snaží se mi zasáhnout nádrž, já se snažím zasáhnout cokoliv na tobě, ty mrtko. No to půjde, ty půjdeš dolů, neboj, ty půjdeš. Pojď mi. Koukej vypadnout, skurvy synu. Koukej vypadnout, už ti to čoudí. Vyser se na to, další nálet nepřežiješ. Já tě varoval. Čupko. Krásný. Ten pocit zadosti učinění po tom, co se střelíte letadlo jenom s pomocí svojí útoční pušky. Jo. Akorát teda jsem si vyjebal všechny náboje, takže teďko jsem trošičku zklamaný, ne že ne? No, já potřebuju auto, tamhle to vypadá, že bychom si mohli něco půjčit od dobrých Samaritánů a zrovna jim tady vyhodím silo do vzduchu, když už jsme u toho. To bylo dozad, ale stejně. Jeden výstřel, jeden kill.
Jo, tady si rozhodně budu moct půjčit auto. Máme výbušniny. Jasný. Šup ho tam. Tak. Ještě si tady něco naberu, ať máme. Litro, rozbuška. Tady vždycky, jako těch materiálů na výrobu těch C4 je tady vždycky dost. Stačí jenom něco lootnout a prakticky skoro vždycky to tam najdete. Ne, mrdám na to. Možná vypneme rádio. Co kdyby tady hrál nějaký copyright. Služba Far Cry 5 není dostupná. OK, to je super, padly servery už zase. Moment, proč se mi nevypíná to rádio? Co jsem to kurva udělal? Jako, dobře, ale... Au. Odkuď zase? OK. Musíme tam dojet už k tomu zasranému kostelu, pojď. Vypnul jsem to rádio? Jo, zdá se, že jo, dobrý, hraje jenom ta hudba, že jsme v přestřelce. Ne, hraje zase něco dalšího, a to je jedno, mrdám to. Tam dojedeme stejně za chviličku. Tak, mám označený to správné místo vůbec? Jo, yeah. OK, takže tady v kostele by měla být Grace Armstrongová, ha? Ale předpokládám, že nebude jediná, kdo tady je. Kostel Beránka Božího. Nevidím nikoho venku, že by byli všichni vevnitř, tamhle je jeden akorát. Aha, ona už se tady střílí, ona je vevnitř a už tam likviduje ty mamrdy, že? Ukaž mi to, jo, oni jsou všichni vepředu zrovna. Patrně, jsme na ně tady strategicky mohli dropnout bombu. Máme jednoho, netušej, že jsem tady, jo, ona je nahoře, jasný. Pomůžu, není problém. Nazdar holka, co tady máš? Pěkný. Ale hele, odstřelovačku si nech ty, já to vydržím i takhle. Já si vystačím s tadyhle tou mrkou. Tak, píčusové. A je, ten se nám snaží dostat dozad. Je v klidu, o to se postarám. Už vidět, že jsem tady. To je dobře. Se možná budou víc snažit. A nebo jaky ne. A to vyběhnu. Zůstaň nahoře, Grace. Já se tady o to postarám ze spoda. Mě to stejně tady delí, protože z vrchu to je střílení na moc velký vzdálenosti. Ty headshoty si jako zandám mnohem líp tady takhle. Já o tomhle s tom mluvím. Přestřel si ho. No vidíš to. Ještě ho dodělej, jinak ho zdvíhnou. Tak, to byli všichni. Nepřišlo jich zase tolik. Jasný, jdu tam. Jenom se podívám, jestli tady ještě není něco vevnitř pěknýho. No, je tady toho dost, ale nic z toho, co bych zrovna potřeboval, tak já jdu nahoru. Už jdu. Tyhle tam mě tady doma nahání. Tu si sebou rozhodně neberu, radši si vezmu psa. Což mi připomíná, nemám celou dobu toho parťáka jebnutýho. Tak, pojď sem, pojď. Zůstaň dole, stejně neumíš vylíz po žebříku. Name's Grace. I got word someone was out making life miserable for the cult. You got good timing. See those graves down there? A couple war heroes buried here. My pops was one of them. The piggies are trying to defile them. They're trying to erase our history, demoralize us, get us to break so we'll roll over. Not on my fucking watch. Ain't nobody gonna touch my pop's grave while I'm still breathing. I'm a good shot, but I need someone to watch my back. They'll be here any second. Odvaha pod palbou. Braňte prostřední mauzoleum východní i jižní. Není problém. Tak, ty už jsou na cestě, tak to já si tady ještě vyrobím další věci na překvapení pro ně. To kurva. To mi dolezli nějak rychle zmrdí za strany. Počkat, dokud jsou toho auta aspoň trochu. No, nebo takhle samozřejmě. Tak. Svině tady lezou po skalkách, jo? Dobře, píči, dej mu. Nádherná práce. Další jsou na cestě, ty to přebíhají, ty nejedou v autě. Počkám si, až přijedou nějaký, pak je zase odpálím.
Tak. Hele, hele, čtyřkolka. To není úplně to, co jsem chtěl. Co to ten tady kurva jako oblejzá? Dobrý. Kluci! Pozor. Do piči. Vážně, ty vole, ten hod si ještě budeme muset nacvičit, víš, pane deputy. Protože kurva, ne, moje míca. Dobrý. Počkat, já tady trošku se střelím jenom. Vyhnu si mícu, pojď sem, pojď. Tak, jak to vypadá, všechny mauzolea jsou zatím v klidu. Dobrý. Ty vole, to jsou takový idioti, oni střílejí od boku, se nedivím, že pak nemůžou nic trefit. Stormtrooper je vnutí. V klidu, já jsem připravený. Kolikže to mám prachu? Skoro 5 litrů, ty vole. To bych si pak koupil něco hezkýho. Tohle už dohodím. No tak! Woo! Sorry. Pojď. Tak, to je hodná holka. Ajajaj. Ježiši, kolik jich ještě jde? Už nemám žádnou další bombu na vás, mamrdi. To se dá samozřejmě hnedka spravit. Kratos to dostal přímo do ksichtu. Dobře, píčis. Ty vole, ona prostě zakousne těžkou hoděnce. Feels good, man. Dělej. Ujebej ho. A jeď to do nádrže. Nádhera. Ale ne, zase tady všechno chytne, to je typický. Vždycky to musí všechno hořet, všechna ta tráva ve Far Cry. Grace už skočila dolů, takže jsme asi jako v klidu, akorát tamhle ještě nějaký magor přišel, ale ten není součástí toho útoku, to je jeden z těch významných členů, který vždycky vydrží mnohem víc ran. Ok, dobře, zas ne tolik. Hey, deputy, you alive? I owe you. Not a lot of people would have stuck their neck out like that. It means a lot to me. My pops always said, as long as we keep believing in each other, there's still hope. If we stick together, look out for one another, cult will never break us. I ain't about to get all sappy and shit, but if you ever need help, give me a call. I got your back. Jasný, Grace, bus do pamatování, díky. Takže tu si teďko můžeme vzít k sobě, když bychom chtěli zrovna nějakou tu snajperskou podporu. Tak. No, dobrý to bylo, broskvičko. Jo, dobrý to bylo. I see you met Grace. I've known her since she was a kid. Honest, tough. Every bit the soldier her daddy was. I saw you help Grace. Probably 10 times the shot, too. You could help me, too. She'll watch your back when the shit hits the fan. Cultists are always baptizing folks down by the sacristy. Drowning, more like. We tried to take him out, but got caught. Now the cult has my squad. There's too many of them for me to deal with. Save them from the cult, then get them to a weapons cache I stashed across the river. Dobře, to zní pěkně. Exodus. Bohové a démoni. Teda, bohové a králové. Jak to bylo? To je jedno. Já znám spíš Berlodus. Ten byl mnohem lepší. Tadyhle probíhají zrovna, tady dělají baptism, ha? Huh? Tady tam zase tu topí, no. Smí se ze svých hříchů, synu. Hodí mu tam hlavu hezky do vody. Počka. Momentíček, kam ty jsi jako kurva šel. Tak. Jdeme se na to podívat, co tady s nima dělají. Pojď, broskvičko. Jdem to omrknout. Tohle je prostě nádherná ta příroda. Mně se to strašně líbí v tom, že jsem vždycky měl rád tady ten sever Ameriky. Kurva, doufám, že tohle je sever Ameriky. Montana by měla být sever Ameriky. Jestli jsem teď řekl píčovinu, tak se omlouvám, ale 100% by to měla být. By to měl být sever Spojených států. Takže se mi vždycky strašně líbilo tohleto prostředí. Podobný je třeba v Alanu Wakeovi, nebo v Life is Strange, nebo... Vždycky to má takový ten nádherný feel tadyhle ta příroda. Strašně se mi to líbí. Zrovna tadyhle to místo právě. Ten sever USA, kdy... Tohle z toho, co vidíte... To je prostě, to je krása. Mít tady někde... Chatičku. Prostě jenom.
se kochat, pane doktore. No dobře, tak jo, okej. Teď není čas na feels, musíme zachraňovat lidi, takže jdeme. Tak. Dobrý, jsem dole. Teď to tady oplaveme ještě. Kde oni jsou? Kousíček odsuď. Budu mít perfektní příležitost je přepadnout, mamrdy. A moment, už někoho vidím. A do píči. Ještě, že jsem rychlejší. Pardon za střih, dámy a páni. Dorazilo mi jídlo a to se prostě nedá odložit. Tak. Tamhle ještě jeden. Tahle se tady les, to zrovna probíhá. Teda, probíhalo, protože to tady skončilo dřív, než to začalo, hnedka potom, co jsem dorazil. Osvobozeno, osvobozeno. Žádný topeníčko tady nebude. Vykoupal bych se, vypadá to tady super, ale... Ne, když mě zrovna nějaký zasraný vidlák bude držet a bude mě spát tu hlavu pod vodu. Protože by jí tam mohl udržet trošičku díl. Tak, okej, dobře, dobře, hele jo, my teďko potřebujeme teda doprovodit... Jo, potřebujeme doprovodit je tamhle, kde by měly být ty zbraně, že jo, takže pojďte se mnou, jestli se někdo po cestě ztratí, tak to kurva není na mě, hej? Přestřelím každýho píčuse, co nám bude stát v cestě, ale hlavně se nesmíte ztratit, vy hňupové. A, kurva. Jo, už to začíná. Oni mají člun, ty mrtky. No jo, no. Dobrý, dobrý. Ten člun, co se... To je, o člun se nestarejte, hoši, to je moje doména, tohle to. Tak, to by mělo být vyřešený, kromě toho jednoho, který to nějakým zázrakem přežil. Skurvysyn určitě má ten perk, že mu výbušniny neberou tolik poškození. Jo, my někde ale budeme muset stejně překročit tu řeku. Umíte plavat, hoši? Že jsme to vzali rovnou už tady. Skarovaný až za tím kopcem. Co jsme to přeplavali už tady, ha? Jsem možná neměl rozjebat ten člun, byste do něj mohli prostě nalíst a přejeli bychom to, ale... v pohodě. Tohle to jsou vesnický kluci. To jsou moji kluci. Ty to zvládnou bez problémů. Exodus, chlapci, no jo. A kurva. Do prdele, co to bylo? Ty čupko. Ty vole, nepřišli jsme o nikoho zatím, že ne? To je dobře, tak by to taky mělo zůstat. Krásná trefa. Už nemají snipera, už jsem se o to postaral, jdeme. Pojďte hoši, jdem. Tak, píčis taky jde. Chci říct broskvička. Jsme skoro na místě, tady už nebudou určitě žádný další mamrdi. Jsme jich rozstříleli dost, už nic nemají. Oj, to vypadá dobře. Co to? Aha, medvěd ještě tady, no tak to potom samozřejmě jo, ale toho necháme jít. Ten je míru milovný. Zdalujeme se příliš od spojenců? Ne. Jsou v klidu. Byli dovedení, semhle. Přesně podle plánu. Tak, nice. Tady se vyzbrojte a koukejte jim zatopit těm mamrdům. No, jako hele, Johnu Seedovi už fakt teče robot, protože skoro máme fakt všechny ty pointy. Na to, aby jsme na něj vlítnuli a tentokrát už ho zavraždili. Severity of the sin, and thanks to your deputy, the sins of this resistance are indeed severe. You will all atone for what the deputy has done. You will all welcome the word of the Father into your hearts. You will all say yes. Já neřeknu ano, teda já řeknu ano o tomu, že je čas skončit tuhle tu epizodu, to je jasný. Tak, ještě mi tady řekni o nějakým místečku. A je čas to tady pro dnešek zapíknout, dámy a páni. Sorry, pokud je tady ta epizodka kratší, ale pokud všechno vyjde, tak by dneska měli zase to. Bejt rovnou 3, takže myslím, že uděláme docela solidní progres. Jako mít 9 videí za během prvních 3 dnů od vydání té hry, to je prostě to. To bych řekl, že je docela dobrý. Že jako toho kontentu tu bude dost.
Ale samozřejmě chtělo by to potom jako to postupně se dostat k nějakým dalším věcem. Já mimochodem taky už plánuju kooperační epizodu s mým bratrem, takže na to se rozhodně můžete těšit, jelikož tady je hodně těch vedlejších aktivit a mohli bychom určitě dát víc epizod s ním, protože mimo ty vyloženě příběhový mise, tak tady vlastně všechno si dokážu představit, že bychom tady normálně mohli hrát s ním a že by to byla ještě o něco větší prdel, takže tak. Díky moc, dámy a páni, v popisku pod videem jako vždy odkaz na herní obchod XZone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trikámy, který s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe a nechybí facebooková stránka a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. No do další části nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. A nazdar!